Era jim pohoda na Orinoku. Petr má dneska narozeniny. Speciální záběr. Tady jsou jeho dárky, jestli dá desetinu do placu, tak bude raní, tak bude i večerní pohoda. Teda. To by byla ještě dobrá, mě tady naháněli. Plavkyně Majka neodolala vodě. Tak. Normálně by to mohl být náš budoucí oběd. To oblíbené jídlo. Má to prej hodně proteinu, ale myslím si, že taková myslitička proteinová taky není špatná. Tak. A to hezké pro jišce a pro plavě se jdeme najíst. Pikante. Na červy nedošlo. Tak zkusím. Takže Petru slavnostní ovocný dort. Narozeninový. Vidíš ho? Stáváme se na vycházku, máme krásný gumáky. Může se strhnout zrovna silnej tropickej. Tak chviličku čekáme. Cinquenta je pade a... Cinquenta je 50. Takže vyrážíme na procházku do džungle, papi pasoval se svojí čepičky. Pan šestý má taky. Teda, mám čepice se celý dražit. Tak si, jo, ty nemáš to sucháče. Moc, už jsme ušli asi 5 metrů. Krásný nový gumáč vzali za svý. Máš já jsem si tam nechala holinku, počkej. Martina. Počkej, tak já ti zkusím vytahovat. A la bota. Počkej, já ti vyndám. Je tady tu vod. No, je to bien, está bien. Está bien. Pero casi lo dejo. Sí, casi lo dejo, por ahí. Ale ta výst, nemá kivu. Má výrobu střech, ty listy. Jo, to je voda. Allí, este, también se sacan una madera para hacer el fuego en la noche. Aha. Hele, ty vole, kolik říkala, takový nemaličký. Quiere probar? Jo, to jsme se tím velkou. Para la to. To dřevo, z toho se dá udělat oheň. Oni prostě mají nějaký systém, jak rozdělat oheň bez syrek. Jo. A právě...
Jsou plody ty palmy, z které se dělá. A je v nich voda, která působí proti zániku ledvin a marínu. To dobrý, to bylo. Na cuánto lo nepřekládám. se llama la caña la india. ¿Cómo? Caña la india, que también sirve de medicina para los riñones. Ay, se puede picar de esa. A říká se tomu v překladu, kdybych to přeložila doslova jako by indiánský cukr. Y después esto hace una flor muy bonita. Y esto es dobrý na ledviny, na záněty ledvin a močovýho měchýře. Tak poňavej, holky! No, musím ale to je vazelej. Na nečistého počucha. A já jsem půjčala voňavý mejličko, hele, takže bude vonět i jako Eva. Pod trikem. Maria. Ah. Maria. Eva Maria. Marta. Maria, is your glass? Hala. Jorge. Pojďte mi pomoci díma, tak aby Marta. Brzo suchý. Maria. Eva. Oh. O Jiri. Allá, ella es la que se me olvida. ¿Cómo, dame, cómo tú dame el disco? Se me olvida siempre. Mi mamá es Yuro. ¿Ah? Iva. Ella es Eva. Iva, Iva. Iva y Eva. Ya les tengo que escuchar a Eva, no. Eva. Eva, no Lucy. Eva, María. Eva, María. Iva. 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 Ivana. Ale já mu to musím někam rozvěsit. Kde je Ivana? Nemám nějakej ten. Tadyhle je Šura, hele. Něco tam schoval, ty moje kalhoty. Ella es Viera. Yo, tak yo, tak mu to dej normálně na to. Viera. ¿Qué le pasó? ¿Se cortó? ¿Tiene una cicatriz él? Sí, tiene de... No, pero si tiene infectado, yo tengo algo bueno para eso. Tak to prava Marie. Para ver. Oslavenci Petrovi tričko. Los zapatos grandes que se rasco. Aha, no jo. Míra se vrací z projišťky na kánoji. Po Orinoku. Kdo to má, prosím? Kdo to má, projížděce po Orinoku? Míro, kdo si to může dovolit, projížděce po Orinoku? Na kánoji. Ještě by to chtěl si zaplavat po Orinoku. Je to super. Mira. No. Dvakrát se nechala ukecat, po třetí ne. Tak, vyhraje Vida nebo Mirek? Anda. Skoro. Počkáš, mě nebýtě. Pobrecita, míra, no, my friend. Dobrý proutek, já jsem spátky pro době. Máš to ve zluště, nebo jsem utopila? No. Ne, už jsem utopila. Já ho držím, jsem ty nek. Já si musím vyprat ty fusy. Neboj, to jsi počkali. Jsi vyprána, poděláváš. A víš, jak to hodně. Míru ponor do Orinoka. Kde to jsem? Já jsem často měla ve skupině lidi, kteří jako říkali, a cože, jaká siesta po obědě, my chceme, jako když už jsme tady, my toho chceme zažít. To se ti zdá, není rybina. Podmí siestě, říkali. Jdeme hodit. No, přesně tak. Záda. To, kdybychom mohli zůstat ještě pět dní, není ten program. Co? Měli byste plavat pro toho Kubu, vole, protože ten už se nevrátí. Ten se nevrátí. Ten už se nevrátí, jako. Ten už je v Tobagu, vole. Ten už je na Margaritě, jo. Ten zapomněl, že poprvé to je líp. Jo, hned. To asi to tu.